Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu ze série Ultimate Quest Pack. V minulém díle jsme v podstatě celý prokopali v Twilightu. Zavazadlo jsem našel, já jsem ještě nejsem to předtím, než jsem vyskočil ze hry, tak jsem se tady procházel a někde v těchto místech mi skočil do inventáře, koukal jsem i pak na záznam, že právě jak jsem ho neviděl, tak jsem si to prohodil s nějakým baťuškem nebo s něčím a pravděpodobně jsem to zavazadlo vyhodil z ruky. Takže prostě trošku nepříjemný bug tím, že není vidět jeho ikona. Tak vezmu si suroviny, vyhážu si suroviny. Orečka si nechám předrtit, tady se nám to krásně přepéká, koukám, za chvilku bude plná truhla. No a v dnešním díle zkusil bych udělat pár questů. Přemýšlím, kam jsem si dával teďko ty věci všechny. Diamantíky máme, což je paráda. Shiny, ten jsem říkal, že si ještě budu nechávat. Questíky jsou potřeba, ale možná ještě zatím víc než quest by se mi hodil zdroj nebo přísun lávy. Takže já ještě možná než začnu questit, sice tam třeba ten quest taky na to bude. Kam si dáme světlušku? Dáme si ji na strom. Takže bych si zkusil usušit maso. A udělat si pumpu právě na tu lávu. To budu pak taky potřebovat i jako zdroj. Trošku mě mrzí, že pořád nemám co jíst. Diamanty potřebuju teď konkrétně na něco diamanty. Zavazadlo mám, portál do nedru taky, asi zatím ne. Takže já si ukraftím pumpu, obič. To znamená ne ender pumpu, ale klasickou z BC Factory. Na to bude potřeba železo, železný kolečko, železný pickaxe a redstone. Tak jo. Takže nejprve tedy dřevěno kamenný s Ender IO. Obeženeme ho železem, máme jedno železný kolečko, jeden železný krumpáček. Takhle a určitě to dělám blbě, protože ten redstone byl myslím tady dole. A nebo ne? Ne, tak byl nahoře. Tak, mining well máme a upgradeneme to na pumpu za pomocí běžného skla, kterého se mi nedostává. Písek, já nemám písek. No mám tedy, ale málo. A vyspíme se. Takže já si ještě pro ten písek dojdu a využiju na to odměnu z předchozího questu. Tady to, Smashing Rock. Vlezu si tady do té chodby, jak jsme na tom s houbami. A už se nám to rozrůstá trošku. A já si tady někde začnu. Haleho kamaráda. Tak tady ne, tam je hluboko, ale někde třeba tady za rohem bych si mohl začít přeměňovat ten materiál právě na písek. No, ještě bych se tady mohl zaházet. Tak to by možná mohlo stačit. Koukám, když bych to házel přímo na gravel někde, na nějaký naleziště gravelu, tak by to bylo lepší. Neva. Tak, zalevelujeme si lopatku.
A natěžíme si alespoň písek. Tohle je docela dobrá vlastnost toho chizlu, ty kameny právě, co přeměňují stone na cobblestone, na gravel a později na písek. To mi přijde jako docela užitečná funkce. A kde se fláká zavazadílko? Má mi pomáhat a ono se nám někde zaseklo. Tak vykopnu tady ještě to železo. A píseček. Teď by to chtělo asi trošičku ji osvětlit. A tady ještě jedno železo, tak já si vezmu torčky. Zapneme si indikaci světla, nerad bych se sem jednou vrátil, mě tady plný creeperů. Tu sůl si teda taky už vezmu, když už jsem tady načal. Houby. Slyším spoustu netopírů. Máme tu nějaký kobel. O, něco malinko. No, já to asi takhle nevindám, když mám v ruce ten baťoch, jenom abych si zaplásnul aspoň tyhle ty děury. Ještě písek. Jo, tam to už písek není. Tady nám to bourácí. Tak osvíceno, zdá se, že to je. Poměrně i slušně. A tamhle ještě máme pár kostiček. Tak. No, stačí. Takže houbičky se rozrůstají. Zdá se, no, u té torčky asi moc neporostou. A ona musela skočit zrovna až tam dozadu. Tak jasně, cobblestone mi zase skočil do baťušku. A tady to nějak neroste. No, uvidíme. Tak jo, dáme se tedy vrátit k té naší pumpě. Ať taky děláme v těch dílech něco jiného, než jen vykopávám věci. Takže písek máme, přepálíme si ho na sklo. Vytáhnu si tedy i věci z toho druhého baťušku. Nějaký železo si dám sem, to pak se bude hodit taky, ať ho zbytečně nepředrcuji. Gravel dáme sem, písek tedy máme. Přetavím si asi rovnou celý stack. Tak, charcoal, mohl bych ho zatím doplnit sem a pak si z něj dělat ty granit bloky, to myslím, že by mělo už fungovat i tady. Tak, sklo máme, uděláme si tedy nádržku,
nadržku a máme pumpu. Na tu pumpu bych využil i tady ten motor. A to znamená, že tam do něj nacpu trošku uhlí. A ještě budu potřebovat sud. Je tady sud klasický. Je tady bedrockium, super. Takže železo, železný pláty a kaldron. Takže kaldrůnek, železný pláty. Takhle, pressure platy. Super, máme sud, máme uhlí, máme pumpu, máme motor. Zbytek písku si nechám tady, tohle ještě přetavím na sklo. Proč ne? A jdeme tedy pro lávu. Hopla. Nenaspavnovalo se nám tady někde něco? Zdá se, že ne. Tak já bych začal asi tady v tom rohu. Takže umístíme si pumpičku. K pumpičce si dáme motor, třeba sem. Ten jeden by nám to měl v pohodě utáhnout, to už mám vyzkoušený. A nad pumpu si dáme barel. Bude to v této verzi fungovat napřímo? Bude. Tak už máme 3 kyblíky lávy a tak dále. Což je super, já kouknu, kde ta láva mizí. Tak zřejmě to ještě odsucává někde tamhle zezadu. Což je taky paráda. Já si sem takhle připravím torčku. Až pak bude nečekaná tma, tak abych se nedivil. Já se jenom podívám, kam to ještě vede. Jo, tam už jsem se vlastně prokopával. Ty batušky mě trošičku prdí, já si je teďko asi vypnu. A až půjdu těžit ve velkým, tak si je pozapínám. Jo, takže tady někde končí ta láva. Což je super, já si tady mezi tím, než se mi trošku ten barel naplní, tak si vykopnu ty uhelný kousky. Ono se nám možná pak odkryjí, jo, už se to odkrývá, nějaký železo. Něco třeba jako diamanty by tam mohlo být. Pěkné, pěkné. Tak, 92 sudů, 92 kyblíků lávy. A proč to přestalo pumpovat? Ne, nepřestalo, jenom mi to blbě ukazovalo. Bezva, takže 100 kyblíků a to mi prozatím stačí, doufám, že mi skočí někam do lávy, neskočil, paráda, takže tady nechám naplnit buffer, jestli se naplní. Jak tady už je naplněný, ne, není, to je jenom RFK, ale myslím, že ta pumpa má taky nějaký vnitřní buffer na lávu. Tak, jedno uhlí sem ještě dám, ono se třeba aspoň tohle, jo, plní se to. 10 minut, tak to bude stačit ten jeden kus uhlí. Přidám si sem, nepřidám si sem čestku, tak snad si příště vzpomenu si to uhlí vzít sebou. A jdeme nahoru. Takže za takovou malou chvilinku máme 100 kyblíků lávy, což je super. Taky bych si tady někdy mohl projít ty jeskyně, co jsem si tam načal a nedokopal se k ním. Tam bude těch materiálů taky dost. Tak vyspíme se. Lávu jsem chtěl hlavně tady na ten přístroj.
Já si ho nechám předělat tady na obsidián a přesunu se ho někam dozadu, protože budu potřebovat právě ten obsidián. Takže nechám spálit ty dva kyblíky lávy. Mohl bych si taky ukraftit doly. Tuším, že tu jsem si ještě nekraftil. Ne, nekraftil. Uděláme obyč železnou, takže jedno dřevo a trochu železa. A slyším někde Endermana. A on je tady u mě doma. Pojď sem, kamaríde. Ani jednou si nebouch. Ha, jsem dobrý. A další perlička. Zdá se mi, že docela nešetří perlama, že zatím snad každého Endermana, co jsem zabil, tak mi daroval perlu. Tak tady to dopracovalo, takže to vykopneme. Vykopnu si i tady ten zdroj vody, jeden kyblík mám. Tak možná, že to nejdřív přesunu, ať pak nemusím běhat pro vodu. Takže generátor koblu bych mohl udělat, a nevím, třeba někde tady. Třeba někde tady, a tady bych si třeba mohl udělat nekonečný zdroj vody, takhle hezky zapuštěný do stěny. O, to je krásný, že jo? Tak, když tam naleju vodu, zničí mi nebo se tam udrží? Zdá se, že se udrží. Takže další si vezmu. Možná, že by na to fungovala i ta doli, na tu vodu, že by to ten blok si tu vodu udržel, ale nevím, nejsem si jistý. Ale jeden kyblík tam je, teď tam jsou dva. Dopumpovalo se to, super. Igneous extruder. Já ho dám asi takhle sem. A kam dám truhlu? A kam dám truhlu? Když ji dám pod to, tak se mi nebude otvírat. Takže ještě malinká změna, já to dám sem. A tady bych mohl dát lávu, ale jestli se nepletu, tak ono to nebude umět. Nebude to umět napřímo, že tam bude muset být nějaká trubka. No, uvidíme. Takže zkusíme si sem dát tedy, nebo nejdřív to naplním vodou. Nemusím to naplňovat vodou, stačí, když si vezmu wrench. Ťuknu na to, máme tam šipečku, máme. Tady tedy vypnu všechny vstupy, předefinuju to, takže jeden vstup bude odsud. Plný lávy, když dám soudek nahoru a nahoře nastavím vstup, tak se nic neděje, jak jsem předpokládal. To znamená, že já budu muset tu lávu dát tedy o jeden blok výše. Tohle chci, tyhle cihly. Když tady bude sud a tady bude truhla, bude se otvírat, jak ten sud, hele, endermení hlava a ta, co potřebuju, super. Zpomalený, tak, ne, takhle, jo, tak sud tomu nevadí, paráda, tím to máme vyřešeno. I když možná já si tam nechám jenom tu jednu truhličku. Tady tu s tím stonem si převezu zatím někam tady k těm barelům. A udělám si ještě železný upgrade na čestku. To by měl být zdřevěný na železnou. Takže dřevo a obehnat to železem, železo máme málo, nebo železa máme málo, ale tady ho je dost. Takže čtverečkový kroužek s jednou kostkou dřeva uprostřed.
Ještě bych si mohl vzít i ten Flight Duct, já myslím, že jsem si je kraftil, ano. Hopla, takže shift klik, máme železnou truhlu. Ne, tohle. Voda ne, voda ne. Jak já z tohoto vodu dostanu? No špatně. Teď, když to tam znova prdnu, bude si to pamatovat, že jsem to tamhle zakazoval. Pravděpodobně ne. Sakra, voda je rychlejší. No, takže já to udělám následovně. Tady odepřu přístup. Tady si přístup vynutím. Ne, to jsem nechtěl. Já se tam nedostanu asi tímhle vrenčem. Mohl bych nějaký mikroblok tam nejdřív položit. Takhle extrakt bez signálu. A nebo ignoruj signál, jak jsme se už naučili. Já tady tedy vypnu přístup vody odsud, nechám tam přístup vody ze zhora. A dám si tam kyblíček. No, kyblíček. Já potřebuju prázdný kyblíček. Takže jeden kyblíček lávy. A dám si to třeba na obsidián, aby se mi zdělala i ta voda. Odkud se mi... Jo, ona se mi doplňuje, jasně, z těch trubek. Chápu. No a teď by tam měla začít proudit už ta láva. Jo, extrakt, takhle. Jo, takhle, přesně tak. Tak super, zatím to nikam nevyskakuje, já si tady nadefinuji teda vstup i na vodu a do strany si dám výstup do truhličky. Jo, takže tady ten kyblík, tady ten kyblík, tady ten stud nechám předělat asi celý na lávu, na cobblestone, na obsidián. A zrovna si to, co tam mám, tady přetavím v pícce železo, aluminium, kobalt, takže obsidián přidáme. Přidáme tam nějaký aluminium orečko. Kolik se mi tam toho vejde? Moc ne. Takže postupem času tam dám všechno, dám tam i víc toho železa. 6 ingotů, a bude to málo. Protože si potřebuju pomalinku opravit ten hammer. A odlít si i tu lopatu asi. Má nějaký upgradey, žádný upgradey, ale asi si to upgradenu z týhletý, takže já si opravím na max. Máme opraveno na max. Jo, tohle taky jsem chtěl zkusit, jak to kostičkuje. Když bych si sem zkusil zapnout Faithful. Teoreticky by to mělo změnit texturu na 32x32 a je možný, že ten defekt pravděpodobně ze shaderu by mohl zmizet. Pokud mi nespadne hra. A tak nezmizel. Akorát je to ještě víc hnusnější, protože je tam mnohem víc bodů. O, ne, budu to hrát v klasickém defaultu, takže ještě jednou zpátky. Fightful vypnout a necháme si default. Šup šup, to by mělo být rychlejší. No, jak jsme na tom? Máme tady aluminium, alumit a chybí železo. Chybí železo, dáme tam asi všechno železo a dám tam ještě další aluminium. Třeba ten gravel, ať se ho zbavím. On se nevejde, nevadí. Každopádně, tohle nechci. Tohle chci.
a chci si z toho odlít alumitovou část. Tavte se, tavte se. Super. A to bych si chtěl zkusit upgradenout do té lopatky, zatím jinak kamenný. Půjde to? Půjde to, super, získáme reinforce. Já bych si mohl z toho alumitu možná udělat všechny části. Tady jsem jak, jo, já jsem to dělal z toho netherracku. Ale vzhledem k tomu, že už budu mít přísun lávy, tak bych si ty nástroje mohl upgradenout komplet, kolik tam toho máme. 13 ingotů, jeden obsidian nám zbyl, molten iron, aluminum, tak já tam hodím zbytek alumina, dojdu si pro další obsy. Jo, já jsem přepil, jak jsem přepínal ty resource packy grafický, tak mám teď texturu místo vody kitku a on to vypadá pěkně. Nám tam rostou nějaký řasy. Obsidian, tak tohle by mohlo zatím stačit, anebo já to vemu všechno. Ještě tam máme 64 kyblíků. A spát taky nejdu, budu rebel. Takže obsidian nechám tavit. Ty krumpáče si asi upgradenu tedy až později. Jediný, co si odliju, je pár ještě ingotů. A to mi připomíná, že bych si mohl udělat i hopper. To znamená truhličky, nemám někde, asi už ne. Takže dvě truhly zatím. Za pomocí železa. Jo, takhle dva hopry. Vykraftíme a vložím si je pod ty stolečky. Možná si tady trošičku změním ještě ty bloky. Ať to vypadá trošku líp. Takže tebe bych mohl přečizlovat. A tebe taky. Přečizlujeme si to na ty černé briky. A zaplácneme si tím to prostranství, které nám bude stejně asi prosvětlovat kolem těch hoprů. Nevím, nejsem si jistý, ale takhle to vypadá líp. Takže shift, namíříme na truhličku. Tak, máme zobáček do truhličky. Takže se nám tam budou odlévat už i ingoty. To samý s druhým hoprem. Vrátíme si casing. Casting, bezin, bazének, no prostě tohleto korítko. Tak, obsidian je rozstavený, aluminum nám dochází. Já jsem ho dal určitě i někde drtit, nedal. Byl jsem takový boreček, že nedal. Takže mi chybí jenom prostě orečko. Dobrá. Tak, opravíme si tedy kladivo. Tak, no lopatku kamenou, tak já si ještě v tomhle díle upgradenu, kříž jsem chtěl, možná že jo, je to ten velký, takže jeden aluminový kříž, dvě aluminová držadla, A. B. Tady ty desky creeperovitý. Kolik tam toho máme? 19, to nám stačí. Odložíme si stavební blok. Odložíme si cobblestone.
Doplníme uhlí. Tak ještě jednu tu desku. Já budu potřebovat vlastně tři ty desky. Takže tentokrát mi zase pro změnu chybí železo. Takže tam rozstavíme trochu železa. Kolik asi tak by bylo dobrý? 15, to znamená takhle. No, nechám se překvapit, zatím si můžu upgradenout třeba tu lopatu. Takže jedno držadlo. Získáme tím durabilitu 1283 2300, takže vyšší durabilita. Křížek, ten by měl být tedy jedno z čeho. Jo, násobí se i ta durabilita pak. Aha, tak to bere durabilitu z celého nástroje. Dobrý, udělám to komplet z maneulinu, nebo z maneulinu, to ještě ne, ale z alumitu. Tak, lopatka. Tohle ještě musím tedy opravit, takže já potřebuji ještě nějaký ingot. Jeden plate. Jo, takže obsidianu máme prozatím dost. Hopla, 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 takže si to přepneme zase na hladký kámen. A ušetříme trošku lávy. A až bude alumit, ten si budu muset tedy někde natěžit. Aluminum, ingot, jenom jeden, to tam ani nebudu dávat tavit, to je málo. Tak máme jenom 4 ingoty, tak já budu muset stejně pak najít alumit, protože abych měl ty nástroje čím opravovat. Takže teď potřebuju doplna opravit. Jo, tady to. Tak máme. A upgradenu to tedy za ty desky. Co se změní? Výdrž se změní. Jenom jedna deska jde upgradenout. Když to kladivo je tvořený ze dvou. Aha. No tak jedna bude hold nedreková, nevadí. A držadlo půjde taky. Takže máme mnohem vyšší výdrž. Tenhle plate si rozstavím tedy zpátky na ingoty. Vezmu si aspoň ty dva na nějaký rychlejší opravy. Jo, já mám ještě u sebe, super. Tak a pro tento díl nedostali jsme se teda žádným questům. Bohužel, nicméně máme přísun lávy, máme no, takový ruční přísun lávy, budu si muset chodit dolů pro pumpu, ale čarodějnice. Nebo do, k pumpě, pumpovat do barelu, do sudu. Ale máme alespoň obsidian, s tím už se dá něco dělat a máme lepší nástroje. Možná si pak upgradenu i tady to na maniulin, ale to zase až v některým z dalších dílů. Tenhle díl už je dost dlouhý, takže mějte se pěkně a u dalšího dílu naschledanou.